Ahoj, vítám vás u druhého dílu prvního běhu TV Svojšín. Dnes dopoledne děti vyráběly vlajky. A na řadě je táborové prostřeno. Ahoj, co pa bylo dneska k obědu? Ahoj, bylo čučková polévka byla a risotto. A chutnalo ti to? Jo. A kolik dáváš bodů? 5. Chutnal ti dneska oběd? Jo. A kolik dáváš bodů? 10. Tak co, kolik dáváš dnešnímu obědu bodů? 9 bodů. 8. 10. Co děláte? Malujeme si vlajku. Ještě pořád doděláváme. A dnešní pátky máme fasolatě bramboru. Ahojky, co jste dneska odpoledne dělali? Vyráběli jsme dárek pro hlavního hobita. A co jste vyrobili? Karel chytil rybu, takže jsme to dali taky jako dárek. Je to ryba. A vyráběli jsme takový origami a to jsme jí taky dali. A bavilo tě to? Ano, moc. Já jsem moc ráda, že jste sem dorazili. Každopádně vás tady teda vítám na mé oslavě narození. 111. narozením. Děkuji. Gandalfe! Příteli! Co se bude, příteli, 30 let? Minimálně. A zdravím i vás všechny, mý malí přátelé. S některými z vás se znám, hlavně s hlavami vašich rodin. A pro ty, kteří mě neznají, bych se rád jenom rychle představil. Jsem Gandalf Šedý, jeden ze tří velkých čarodějů zde ve Středozemi. A nyní prosím, aby jsem nebral zbytečnou pozornost zde oslavenci, tak prosím, pokračujte ve vašich hodech. Budu se dnes s vámi zde radovat a oslovat s vámi. A poprosím, jsem rádý, že se tady teda sešel. Pivorádové. Děkujeme, že jste přišli.
Takže my jsme rodina pivorádů. Už přes několik set let sbíráme chmel a naším rodinným heslem je, jsme pivorádi, chmel a víno máme rádi. Máme tady kulíšky. Bilbo, drahý Bilbo, příteli můj, náš. My jsme kulíškové, bydlíme v Roztomilé Noře, bydlíme tam celá rodina, všichni se tam vejdeme, každý má svůj kulíšek, kde rád spinka, potom co chodíme na procházky do lesíčka, co máme za norou. Je tam hodně houbiček, sbíráme, vaříme, spinkáme, to jsou kulíškové. Uh-huh. A máte nějaké heslo, pokřik, něco, co vás vystihuje? Spánek vítězí. Ano, to jsou modrá slova, opravdu. Tak, my jsme rodina chaloupků, my jsme trošku zvláštní hobiti, protože nebydlíme v norách, ale stavíme se chalupy a veškeré naše finance bereme z dřevozpracujícího průmyslu. Brambořikové! Takže my jsme rodina bramboříků, uctíváme posvátné brambory, jakož nás vytáhli z ukrutného hladomoru. A naším heslem je vždycky vítězí ten, kdo bramborů posnídá. Vždycky vyhrává ten, kdo bramboru snídává. Tak. My, rodina Bralů, jsme známí tím, že jsme velice stateční, ale zároveň i velice stěhovaví. Tuláme se světem, tam a sem, sem a tam. Však to znáš. Ano. A naše heslo zní, ber co můžeš, ani se vracej. Sáčci! Tak ahoj, my jsme Sáčci, pocházíme míle daleko za horami. Náš starý král umřel v boji se skřety a byli jsme sesláni sem, aby jsme našli posily a aby jsme vás získali k nám do rodiny. Dáme to do zadní. U nás je známo, že jsme vytrvalí chodci, dokážeme za den ujít klidně 60 km, to je úplně běžný. Samozřejmě chodíme na boso, že jo, občas nějaký to kuří očko se udělá na té noze, no a tak vlastně proto nás takhle přezdívají, že jo. Vlastně proto se tak jmenujeme. Máme i nějaký to naše heslo, nebo takový pokřik. Všichni to teda všichni, prémě. Naše noha dopadá na zem holá, kdo to zkusí, ten o pomoc volá. Ty dáš si do bot měkké vložky. To není nic pro nás. Kudrožky. Krásno. Zahradničkové, jsem ráda, že jste dorazili. No tak my jsme rod zahradničků. A pocházíme z údolí bohatého na vzácné květiny. A naše jméno vzniklo tak, že moje praprababička byla zahradnice a tahle tradice už nám zůstala. Takže pěstujeme různé květiny a zeleninu a tak dále. No a naše heslo? Pěstujeme, sázíme, ale výhry se nevzdáme. A za velkou horou čekáme tam vzhůru. A večer proběhla první táborová diskotéka. Přátelé, dnes jsem nepřišel jenom s vámi se radovat a oslavovat zde návrat slunovratu a Bilbovo narozeniny. Ale přišel jsem vás požádat, jestli jste ochotní
podniknout dobrodružnou cestu, jako byl Bilbo a já. Ale cesta je opravdu velmi nebezpečná. Je tam mnoho nástrah, musíte být opatrní. Nevadí. Já si vytvořím něco. Opravdu mi pomůžete. Moc krát vám děkuju, věděl jsem, že na vás je spolek.